Dobrý den, vítejte v jazykové škole HOPE. Já jsem lektorka pomaturitního studia angličtiny a dneska bych vám ráda představila několik svých studentů, kteří vám poví víc o tom, jak si tady to studium užili. Jsem se nedostala na vysokou školu a dále jsem chtěla být studentem. Chtěl jsem se vlastně zlepšit i v angličtině jako v komunikaci, protože jsem se dřív vlastně styděl jako mluvit anglicky. A taková výhoda ještě je to, že mám vlastně status studenta, tak jsem toho chtěl ještě využít ten rok. Jazykovou školu HOPE jsem si vybrala, protože tu před 2 lety chodila moje sestra. Líbila se jí tady atmosféra, přístup, styl učení. Máte možnost mít slevu na autoškolu, se kterou tato škola spolupracuje a čerpat další výhody studenta. Jazykovou školu HOPE jsem si vybrala díky tomu, že jsem si ji našla na internetu a líbila se mi její cenová nabídka. To, že to probíhá v rodinné atmosféře, že to není úplně jak na střední škole, není to tak striktní, probíhá to vlastně 4 hodiny denně, 5 dní v týdnu, takže pro mě ideálka, že jsem mohl chodit klidně na brigády. Na studiu se mi nejvíc líbil individuální přístup učitelů, rodinná atmosféra a třeba bych zmínil filmové pátečky, ty potěší každýho. Největším přínosem na HOPE pro mě bylo rozšíření třeba slovní zásoby, nově se už nestydím mluvit anglicky. Tuto školu bych doporučila, protože si najdete mnoho přátel, je to dobrá atmosféra a můžete dále zůstat studentem. Nejvíc se mi tady líbil vlastně kolektiv, že to probíhalo v takové rodinné atmosféře. Je to kvalitní výuka, našel jsem si tu spoustu přátel a vlastně i při studiu mi zbyl čas na mé vlastní aktivity. Myslíte si, že by se vám u nás líbilo? Pokud ano, budu se na vás těšit.